Takže vítám z našeho prvního videa Redaktor TV a tady je se mnou Lukáš Barč. Ahoj, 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 já jsem mikrofon. Ano, ty jako dříve. Já jsem Lukáš Šťastný, Lukáš Barč a kameraman, prozatímní kameraman Baby Skakáčovič. Ukaž se na videu Baby Kakáčovičik. Ano, výborně. Jak říkám, je to prostě prozatímní, prostě Redaktor, určitě ho doposud vyměníme. Že nikoho horšího jsme nemohli najmout. No, spíš. Mimochodem, platíme jí nejmenší mzdu, co jde. No, tak hlavně Biba se přijmul kvůli tomu, že ho hodně otravoval a oblíbil se moji židli. Nechce z té židle slízt. Ani za boha. Prostě tu skopete a vás ty židle slze. No možná, tak když chce točit. No, možná ve videu. To možná si slze za pár sekund, ale jako předtím natáčela nás. Full HD. Takže budeme točit převážně normální prostě videa, normální real, že jo, Barč? Ano. Já taky doufám. Tak bude to prostě, jak říkám, si normální videa. Já už budu nějaký dočít, možná i přečko, ale to je vyhvězda. Baby Kačkáčoviči, pojď zase na chvíli natáčet, ať ti platíme aspoň tu nejmenší mzdu. Počkej, Baby. 10 korun za měsíc. Ovšem, teď musíme se dohodnout. Tak co si, aby jsme točili? Tak co chceš točit s náma? Co chceš točit? Jste debilové. Co chceš točit? Jste debilové. Co chceš točit? Co chceš točit? S náma, co chceš točit? Hovno. No pojď, jak na záchod za tebou líst nebudu. Od toho máme čistič hajzlu. Od toho máme čističe hajzlu. Ano, toto je správná odpověď na čističe hajzlu. Čistič hajzlu. Ne, toto je čistič hajzlu. Baby Skakáčovič. Ještě aby když si to myslíš. Tak jsem tomu, toto je můj kamarád. Ano. Tohle jsem já. Tady je moje, stydím se za to, ale moje sestra. Víš, kaká. Já říkám, že se ani stydím. Že vezmi točení. Někdy jí totiž vypadává paměť a úplně z nejistého důvodu leze za bratrem do postele. No, protože mi povětšinou to je, protože mi jste tmavý. Ano, s tím bych souhlasil. A je velice nechutná. Víte, Baby Kakáčovič. Ano, tady se svíjí můj kamarád. A vidíme tu epický souboj. Končí jako prudí Baby Skakáče. Letní prcačka. Cože? Říkám, letní prcačka. Já. SO. Co je? Hovno. Já tě zbijem. Počkej. Aby nemohla kopáčovat. Počku. Sám běž na to chci zmažit. A ne, až bude někam řek. Dobrý, tak myslím, že si zabijeme kákem a teď už se rozloučíme. Takže, převezmi kameru. Teď debil stoupni do prdele. Mali káku, ty vole. Takže se s vámi loučíme a někdy se Redaktor TV. A dnes, takové cíví to video, ty blbé. Takže tím se vám loučíme a ahoj. a čau u dalšího videa. Paši, pozdrav. Ahoj. Jak chceš? Ahoj.